Tak, teď kdo nejde, tak já musím rychle utírat. Že on tady šlapu. Nedostanu snad koštětem, že ne? Ahoj, pojď dál. Nevazí, co ty potřebovat? Já jsem zapomněl peněženku. Ale já se vrátím později. Dokonečně mám peněženku. Jsem zpátky, pane. Zpátky, jo? Co ty koupit? Jo, já bych si vzal... Oh, sakra, nakup písek. Teď jsem zpátky, pane. Blázen, ne? Jsem zpátky, pane. Tak ty už víš, co koupit? Tak, co jsem chtěl? Jo, já chci dva rohlíky. Nebo stačí jeden rohlík. Tohle beru, dám si tohle, taky. A bude to 350 korun. Pane, já se vám moc... Omlouvám. Pane, já taky omlouvám. Hej ty musí to první zaplatit, jo? Nebojte, hnedka zaplatím, jenom sešleš mu ty věnečky. Tak poprosím 69 korun. Jak 69 korun? Ty věnečky by hnusný jak zmrt, tady máte 30 korun. A buďte rádi, že jsem něco zaplatil, ty vado. Já si dám tohle. Tak co, pane, jak se dneska máme? Dobře. Na co koukáte? No, já koukám na moje sera. Tvo hezká, kolik je? Teprve 13 let, ona si kopná. 13, jo, tvo akorát pro mě 30. Sakra, já se posadu. Máte tady někde záchody, prosím, pěkně prosím. Pane, tady není záchod, ven. Už to nevydržím, sakra, asi tady někde pustím. Můžu se někam sám vysrát. Pane, tady nemusíte kakat. To je jedno, kdekoliv. Tak jo lidi, doufám, že se vám nové videjko líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát odběr a like. Já vím, že většina z vás jen koukáte a nedáváte odběr, ale pokud vás naše tvorba alespoň trošičku baví, tak nám to prosím hoďte, abychom měli motivaci natáčet dál.